most of those things. Jesus. Dneska mi přišly nové součástky do počítače, tady zabalený, ještě to nevím, Dani. Nakopej do toho, ty nesmíš. A teď tady s pomocí pana Mafose. Hej. To je pan Mafos. To je pan Mafos, takovej Stephen Hawking. Pan Mafos, no. To je Cleverbot, ten nám si pomůže. Cleverbot by nám pomohl víc už, ale. Cleverbote, jak se jmenuješ? Budem mrdávat tady to, bindovat věci z tohohle, jo. A dát to do novýho. Takže uděláme unboxing. Rozbal to. Dělej. Rozbaluj. Such a fucking muscle boy. Tady vezmu. Shut up. Doggy. Gosh. Give me knife. Can I kill your fucking dog? Ty ono, to skočí debil ještě. Chápeš to, ano, i navířím na si. Tohle je čokl, nechápe, vole, že máš vůbec nevíčí. Ještě na ano. Nic jsme neviděli, vole. Třeba tam jsou cihle. What do we have here, huh? Okay. To jsou asi ramky. To je ramka. Ramky ne. 16 giga memory kit. Factory sealed, bitch. Ty máš 16 giga. Mám rychlejší. Teď můžu pařit dvě hry najednou. Na každém monitoru jednu. Hyper 212, Peťo. Ale tohle není žádný high-endový počítač, je to jako, že ne. Taková střední třída. Za dobrou cenu. 8000 to stálo celý ten balíček, 8300. Takže tady jsou ramky. Co to je ještě hezkýho, pane? Tady nějaký píčoviny. Záručák, ale AMD. Jo, AMD, žádný Intel. Yeah. Čau, co směláš z brde? OK. To je všechno. To je procesor. To je procesor, jo. A v té krabici je manuál pak, jo, nebo co? Počkej, to byla fakt takhle... Větrak. To tam nejde, vole. Ten je na hovno. Cože? Ten je na hovno, ten tam ne. Jak na hovno, to dám taky ne. Co by ty si... Okej, ty se za hovno utrýt. New software, hardware. Kde je rozdíl mezi software a hardware? No, Tome. Co je hardware? To je na co si můžeš šáhnout. To je to hardware. A co je software? Těžký. To jsou mý Windowsy, na který si nešáhnu, vole. Tohle to je jaký do kompu. Co myslíš? Co je tohle? To je základní deska. Či zavřu krabice v sebe. Windows 8 ready. Ty, kdo dělal to logo odporný? To už je ready na Windows 8, jo? Wow, okay. What the fuck? Percooler, to je hyperaktivní chladič. OK, tak tady ta... Neříkej, že tohle ty vole nějak extrémně... Tahle mrtka stála 2 litry, vole. Tady to? Kolikátka to je? Nevím, kolikátka to je, pane Mafos? Jak kolikátka to je? Nevím. There's no answer for this. Na zadní straně krabičky, jak se to přečtí. Fuck you, smartass. It's not good. To je jedno, teď jdeme vyndat teda ten komp. Throw it away, bitch. Can you breathe now, bitch? Tak, kej se venku.
have to, now, you have to put this shit into this shit and throw the rest of this shit. Shit. So we can create the shit. You said the shit. To je jako dobrý a shit je špatný. Jsi to rozbil hned tak. Combusters. Já takhle budu dvě hodiny, co to budeš dělat, chodit dokola, pak to zrychlíš, vole, celý. Tři hodiny to bude dělat. Začíná noc! Jsi moc čopé. Drž hubu. Musím časem koupit nové hadry. Aspoň se ten komp teď dá už upgradeovat, že jo? Protože jsou nový desky, no, asi by to. A ne, jak si udělat dlouhou práci ještě delší. No, se to za chvíli nabije a pak to bude bzzt, bzzt, bzzt. Dál jsi nabíjet tu baterku, jo, ne? Ne, takhle tak bys to dělal asi do rána. Tak mě to baví, nedám ji nabíjet. Tak jsme trošku postoupili a Pátě tady přidělal zdrojíček. Teď reloaduje a nabíjí. Teď jsme přidělali zdroj a teď jdeme vydát grafiku. A mafos se nám tam ještě kokot. Ještě ramku. Protože tady šrobuju nůžkama a tímhle nic jeho nemám. Tak tohle stačí, bohatě. Teď tam dáme teda to základní desku. Debil. Tam dáme desku od SNSV. Grafika je venku. A na zemi. Už tak tam dám 620. Jde 220. Jsi Asus bijač. Zase vidíte SNSV. OK, ta půjde sem dolů hned. Get out of the way, bitch. Ty, to je základní seska. Normálně, základní treska. Hlubo. Treska základní. Tak. A do ní máme dát rovnou procák, jo. Máš tam takovou tu šipku tu zlatou na tom procáku, pak na krslenu. Počkej, proč jsi na, tady? Na té desce u toho soketu máš taky tu šipku, tak to tak nasměruje, aby se zlezlo. A to jsou artefakty, abys poznal na jakou stranu to máte. Artefakty! Tam. Jako z Egypta. A na každým roce. Socket. Brrrt. Zástři ty svinělíno. Počkej, artefakt. Počkej. Ukaž ten to jsou ty díry v tom, že jo. Sci-fi. Sci-fi, bič. Přitom je to AMD Cafe. Čurák. Táta mi koupil jiný Intel, socket, kokot. No. Ty to tam dejte prv. To je jak nějaký sítotisk. A jak poznám, že to je odemčený? No když to, to máš zvedlý. Odemčený. Proč tam neříkáš takovýho důležitý věci? Ne? Buď si jistý, že tam máš všecky ty a pak to zamkni. To je divný, myslím, že to je v pohodě. Zkus to vyndat, jestli to drží. Ne, drží. Nejde vyndat. Pada. Fajn, takže 1.34 a Tomáš už odpadnul, protože jde ráno do práce. Mofl se mi tady sně jak kokot asi hodinu. A protože já jsem sem šroubal ten větrák, no, jak jsem ho tam zabohal zašroubovat. Museli jsme tam dát pěnu, teda tu drogu, to jste mi sem viděli. A teď jdu dát základovku do skříně. Tak, komp už běží konečně. Má jdu taky krápat, protože jsem unavený jako svině. Mě fakt blbě a ráno si kouknu, jak funguje teda. Jestli vůbec funguje, tak zatím čau. OK, takže dobré ráno, já jsem teď stal. Jdu tady dodělat instalačku vidlu a pak se kouknu, jak to běží. Brujau. OK, takže komp už běží, pane. Jsem nainstaloval vidle, tady všechno je už vevnitř spojený a teď jsem zkoušel VARZ-ko
Ještě tady mám Didika na tom, na Skypeu. Člověk chtěl poradit s tím, jak masturbovat. Už to umím. Tohle to by bolelo podle toho zvuku. A můžeme dát vářetko, když tak večer všichni. Ještě s tom mesem. Jo, ještě 33 minut. Jestli budeš mít to, vole, čas třeba. Dáme, no. OK, a já teď teda ještě, já jsem zkoušel vařetko na tom novém kompu, běží to skvěle, tyjo, 30 snímků stále, jich tam mám i s nahráváním na Full HDčko, takže konečně to bude mít trošku lepší kvalitu. Jinak teď tady zkouším Hitmanka, pane. Hitmanka, tady ukážu s tím, abyste viděli, že to je fakt Origo. A tady je vlastně krabička. Jsem dostal od Tomese k narozeninám, k Vánocům, já si pletu narozky s Vánocem. Protože já bych si to jinak koupil, jak mi to musel dát, když už to měl koupený. A říct, že jsem to dostal, určitě chtěl točit Let's Splash na to. Taky, že budu točit Let's Splash. Tak vidíte, je to naplný, jenom mega sampling je na dvojku místo na osmičku. Ne, chlup se furt. Chci, mám těch 30 snímků, no, a s nahráváním. A to kolik tam je těch lidí. Takže... Já chci udělat kafe, zatím si volkuj. Jsem hodně spokojen. Tak, pojďte si pro mě. Budete dělat let's play na to, bude to na herním kanálu Freakout Game Channel, takže se určitě podívejte. Rem tam i to várzetko a bude tam teď spoustu nových her, protože mi půjdou takhle dobře. A to je asi všechno, já se s váma loučím a všem vám děkuju za podporu, protože díky vám teď můžu pařit na tady tom kompíčku si. Já. Úplně nic nevidíte. A fakt vám moc děkuju. Tak jo, jak se tím mějte a čau.